Dominik Langmajer a Lukáš Židlička podlehli v prvním kole 4 hry na ITF v Mostě, čtvrté nasazené polské dvojici, po setech 2x6-2. Tak pánové, jaký to byl zápas? Začnu vás třeba Lukáši. Tak řekl bych, že nás přehnali úplně ve všem od začátku do konce. No. Na možná útek kousek druhého setu, nebo začátek druhého setu, kde jsme dali 3-0 edy, tak tam se to teoreticky mohlo trošičku jakoby zvrtnout náš prospěch, ale jinak prostě byl lepší úplně ve všem, no, od začátku. Dominiku, jak jste to viděl vy? No, tak podobně jako Lukáš, tak určitě jako jsme proto nechali všechno, si myslím, ale prostě ten výsledek tomu nenapovídal, no, tak tahali jsme za kratší konec, byli tam asi 3 nebo 4 no-edy, myslím, který jsme prohráli a jako od nich dobrý výkon, no, prostě jsme na ně neměli. Pamatujete si tam nějaký moment, který podle vás rozhodoval, začnu zase u vás, Lukáši? No, mi neřeš, že rozhod nějaký moment, no, možná pro ten začátek třeba to druhého setu, kdy se teoreticky mohlo, jsme mohli mít 3-0, tam jsme udělali pár chyb v začátku toho druhého setu, ale jinak fakt jako byl lepší, no. Furt jsme dotahovali jenom, no. I v těch gemech, vlastně jsme ani nevedli v těch gemech, no. Dominiku, vás se zeptám, ty nowhery, to je tak trochu i loterie. Tak pamatujete si tam třeba nějaký šťastný nebo nešťastný moment? No, tak on ten celý zápas byl asi spíš nešťastný, už jako od chvíle, co jsme na ten kurt vůbec nastoupili. Lukáši, vás se zeptám, pamatujete si, kdy jste naposledy hrál 4 hru, kde to bylo a případně s kým? Tak teďko na mistráku v Německu, no. Takže si to pamatuju docela. A když vezmu jenom futury a tyhle turné? Tak to jsem na před 10 rokama s Šátralem, to si pamatuju taky přesně. A kde to bylo, to si pamatujete? Jo, bylo to ve Varech, no. Pamatuju si to výborně, protože jsem tam boural auto. Takže asi nemoc příjemné vzpomínky. Ale docela, jo. Kdybyste tady měli to svoje vystoupení nějak zhodnotit, tak spokojenost před vedenou hrou, nebo to mohlo být lepší? Začnu tento vás, Dominiku. No, já si jako myslím, že to bylo za 5 a víc asi nevím, jako co bych k tomu dodal, no. Lukáši. No, potřebujeme odehrát víc těch deblů, no, jakoby s Dominikem, protože tam, myslím, že Dominik vůbec takovýhle debly nikdy neodehrál a vlastně mu to chybí, no, nestíhá to, tu rychlost vůbec, no, takže asi tak. No, takže se můžeme těšit na více takových vašich podobných představení spolu. No, doufám, že jo. Dominiku. Tak pokud mě to bude bavit, tak určitě. Máte teď spolu v plánu Jablonec, nebo bude něco jiného, nebo? No, máme, ale Dominik tam nějaký propovídky, že neví, jestli jako se mu ten nebyl vůbec bude chtít hrát, takže uvidíme, no, jak se z toho vyspí do zítra. K Dominiku, budete měnit svého partnera, nebo necháte ho? Jako asi nechám, ještě mu dám šanci. Je hodné, jo. Pánové, díky moc za rozhovor a v Jablonci hodně štěstí. No, děkuji.